Nevím, kolik se na území České republiky ozývá zvonů. Počítám, že nějaká ta tisícovka to bude. Mezi jinými jsme objevili Jeníkov, tedy pana Štěpána Radkovič tak učinil. Což je obec, která spolu s osadou Oldřichov leží v okrese Teplickém, nedaleko starého hornického města Duchcova. V minulosti se tu těžilo hnědé uhlí hlubinem dole Barbora a následně ve stejné lokalitě v povrchovém dole. Po jeho vytěžení vznikla zbytková jáma o rozloze 65 hektarů s názvem samozřejmě Barbora. Dnes je zatopena kvalitní pramenitou vodou, čímž vznikla vodní nádrž místy dosahující hloubku až 60 metrů. Ale ještě pár slov k tomu dnešnímu, tedy svatostánku. Zdejší dominantou je farní kostel, který stojí uprostřed obce na mírném oválném návrši, takže je dobře vidět z dálky. Kostel svatého Petra a Pavla je pozdně barokní stavba. V jeho věži visí tři zvony. Nejstarší a největší pochází z roku 1496. A takto se ozývá jeníkovské vyzvánění. Dobrý den, milí moji, vám vzkazují redaktor Marek Zouhar, mistr zvuku Michal Debiana Boro a autor Josef Veselý.